Expert Pepa, fotr na tripu, Josef Vrtal. Tři jména, jeden člověk. Rozhovoru s ním jsem se vlastně trochu bál. Expert ve své motoristické oblasti, kde ho myslím, na ničem neutáhnete. Expert vlastně i v mojí oblasti, protože ve svých letech už nejspíš všechny mediální fígly viděl a slyšel. A ještě ke všemu člověk, který má názor. Názor má samozřejmě každý. Jenomže u Josefa Vrtala je ten problém, že když už se nějakým tím názorem začne ohánět, můžete si být stoprocentně jisti, že ho má vyfutrovaný. A to hodně. Jasně, je to pořád názor, můžete s ním nesouhlasit, můžete mít jiný názor, ale moc s tím nezmůžete. Můžete s ním nesouhlasit třeba ohledně elektromobility. Rychle se ale dostáváte do konfrontace, kde budete potřebovat kupy papírů, dat a článků, zatímco on bude svoje argumenty sypat prostě z hlavy. Nakonec jsme se nehádali, i když ten jeho pohled hned tak z paměti nedostanu. Jestli chcete i další podobné pohledy, jděte na www.podporujudvtv.cz. Automobilový novinář Josef Vrtal, známý jako expert Pepa z autosalonu a také jako fotr na tripu, který se svými malými dcerami cestuje po světě. Dobrý den, vítejte v DVTV. Děkuji za pozvání, dobrý, dobrý den. Právě natáčíme další sérii fotr na tripu. Podívejte se, co mám ve vousech, jsme za polárním kruhem a jsme opravdu tam, kam nikdo v zimě nejede. Ale myslím si, že až tohle lidi uvidí v televizi, tak to bude jedna z jejich nejoblíbenějších destinací. Tohle jsou záběry ze zatím vašeho posledního dobrodružství, výlet za polární kruh, mm -hmm. ale byl jste i v jiných poměrně exotických destinacích, v Azerbajdžánu, v Kazachstánu, určitě v uh, Uzbekistánu, v Iráku, v, v kurdských oblastech Turecka, to všechno vlastně s malýma dětma. Vy evidentně zkoušíte, co vaše dcery vydrží. No, to určitě ne. Oni můžou si říct, jestli se do té země pojedeme nebo ne, rozhodujeme se společně. Ještě máme dalšího člena posádky, to je vlastně moje žena. Neviditelná paní Kolombová, to je jak z toho seriálu paní Kolombovou manželku od Detektiva Kolomba. Taky nikdo nikdy neviděl. moji ženu taky ne. Pardon. O, mimochodem, ne? o tom jsme moc debatovali s naším technickým týmem, jestli vaše záběry třeba z dronu a tak dále zvládáte točit sám, anebo jestli tam prostě někoho máte neviditelného dalšího. Ne, jede s náma paní Kolombová a vlastně ty záběry točím buď já, nebo ona, nebo dneska už je vlastně nejstarší dcera Pepinka hmm. a dronem lítám já, protože dronem umím lítat jenom já. Takže když vidíte potom ty auta, jak jezdí na těch záběrech, tak to řídí paní Kolombová. A já sedím, a my... a já sedím na sedadle spolujezce a lítám dronem. No ale zpátky k vašim dcerám. Tím je, kolik jim Když jsme byli na první cestě, kterou jsme vlastně společně udělali, a to byla Ukrajina, Gruzie, Azerbajdžán, Uzbekistán, Kyrgyzstán, Kazachstán, tak jim bylo 3 a 7 let. No dobře, tak jako při vší úctě k vašim dcerám 3 a 7 let, jako měli rozhodovací právo? Ptali jste se té tří leté, co takhle jet? Buď na Tenerife, jako do bazénu, anebo Uh, tomu rozumím. Uh, ono je to tak, že uh, my jsme se naučili ten svět znát z televize. Mm -hmm. My jsme se naučili ten svět znát z novinových titulků. My a priori rozdělujeme země na bezpečný a nebezpečný. A čím víc cestujete, tak vlastně Martin zjistíte jednu věc, že. Ty lidi na tom světě jsou všude stejní. Úplně všude stejní. Oni všichni chtějí chodit do práce, vychovávat děti, vydělávat nějaký peníze, dobře bydlet, dobře se najíst, v sobotu nebo v neděli si užít hezký víkend. A to, že nad nima je nějaká nadstavba nějakého politického rámce nebo nějakého státu, je to, co my vidíme v těch titulcích. Ale když se umíte v těch zemích i třeba nebezpečných pohybovat a jste mezi těma normálníma lidma, tak ten svět je vlastně strašně jednoduchý a je všude strašně stejný. Jo? A to, to, já, tomu, já tomu rozumím. No, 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 no. Vlastně mě z těch všech zemí u žádné mě nenapadl přívlastek nebezpečná. Mm -hmm toho Kurdistánu na severu Iráku vlastně. Tam jsem si říkal, jako podle čeho jste se rozhodovali nebo rozhodovali jako rodina, jestli to je ještě akceptovatelné? Uh, my bychom tam nikdy nejeli. Vlastně za to, <laughs> no to že? Že, za to, že jsme tam jeli, uh, rozhodl Covid, rozhodly okolnosti a rozhodlo taky to, že jsme se předtím zhruba tři týdny pohybovali vlastně v kurdských oblastech Turecka. Mm -hmm. To znamená ta problematika těch Kurdů, o kterých já jsem do té doby věděl jako kulový upřímně. nevěděl jsem nic, znal jsem ty novinový Tulky. Tak najednou jsme tam viděli auta s iráckými spz bavili jsme se s těma místníma Kurdama, jak to je, jak to tam vypadá s bezpečností. Dotazovali jsme i vlastně náš konzulát v Erbílu, jestli je to dobrý nápad tam vyjet. A potom jsme si jako rodina odsouhlasili, že tam pojedeme. Tak jsme jeli. Je pravda, že tak pět kilometrů za hranicema jsem si říkal, že to není úplně dobrý nápad, ale pořád byla šance se vrátit samozřejmě. A těch pět A... kilometrů za hranicema bylo něco jako... Uh, ne, tak vůbec ten přechod těch hranic jo. byl uh, uh, Ty, My, uh, jak jsme zvyklí na ten Schengen, který teď teda umřel za COVIDu, samozřejmě, mm. tak ty přechody těch hranic jsou složitý a ta... Uh, turecko írácká hranice je taková jedna z těch výživnějších. Takže třeba vám tam chtějí nechat pas. Když tam jedete do Jiráku mm -hmm. autem, tak si chtějí na tom hraničním přechodu nechat pas yes. a necha, nechají vás cestovat po zemi bez pasu, abyste se tím stejným autem vrátil no. na ten stejný přechod a oni vám ten yes. pas vrátí. Takže my jsme se tam zdrželi třeba, nevím, čtyři hodiny jenom tím, že jsme řešili, že já jim pas nedám, protože pas není můj, pas ty majetek České no. republiky. Mimochodem k tomu Schengenu mám jenom poznámku, jako z mé zkušenosti neumřel. No tak já to vidím jinak. Já mám pocit, že covid byl velký problém určitě a to je na další debatu, ale, ale pojďme tady. A to je Kyrgyzstán tohle to třeba. Tak a já, já, mám taky dvě dcery a tak jsem vlastně jsem se chtěl jenom zeptat, že mám pocit, že z toho, co jsem všechno viděl, jako no. co jste objeli a jak u toho obě že vlastně máte jenom dvě možnosti jako výsledku, že vás budou jako bezmezně milovat za to, jaký jste jim vyrobil dětství nebo části toho dětství, a nebo že, <laughs> že budou nenávidět za toho, kam všude jste je vláčel. Uh, já musím říct, že... Oni jsou zvyklí cestovat od malička Aha. a vlastně já na holkách i na paní Kolombovi musím obdivovat jednu věc, že uh, oni jsou schopní spát kdekoliv, přijmout ty podmínky, které tam jsou. Fakt? Uh, v, respektive bez zbytku, uh, pro ně je domovem víceméně to auto, kterým my jedeme. To je ta jediná věc, která vlastně na té cestě je pořád stejná. Já mám teď takovou hezkou historku. My jsme se vrátili z toho zapolárního kruhu a holky tam byly zvyklí na to auto, kde všechno mají a my jsme ho museli nechat chvíli. Stát tady kvůli nějakým administrativním věcem na parkovišti. A čtyři dny jsme jezdili jiným autem. To auto nebylo špatný, to bylo dobrý vlastně, auto, prostě krásný, velký kombík a jeli jsme tím autem. A já jsem se najednou podíval dozadu na tu Pepinku a ona byla hrozně smutná, normálně jí tekla slza. A já říkám, Pepi, co je to? By se to auto nelíbilo, on říká ne, tati, ale já si tady v tom autě přijdu jako bezdomovec. Já tady nic nemám, já tady nemám ten držák na tablet, to není to nemám tady auto. Není, nemá tam ty kapsáře, nemá yes. tam ty hračky. holky jsou jsou v autě zvyklí jíst, spát, učit se, mít lekce angličtiny, pozorovat okolí, hrát počítačové hry, v podstatě všechno, jo. Takže uh, jsou zvyklí prostě. A ještě jedna úplně super praktická otázka. jim nebývá špatně v autě? Ale bývá, to, to, to no, určitě, to, to to bývá. Já jsem si myslel, že máte uh, úplně zázračné děti. Ne, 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 ne. Uh, upřímně uh, jsou okamžiky, kdy. On si každý myslí, že s náma jde nějaký štát. My jsme opravdu sami. Uhum. A ty problémy, které na té cestě máte, tak si řešíte vlastně v rámci té rodiny. Uhum. Jsou samozřejmě destinace, kde to je pohodička, kde jsou všichni happy, najdete dobrou restauraci, máte hezký hotel nebo pěkný kemp, ale pak jsou destinace jako hory v Gruzii nebo třeba Irácký Kurdistán, kde upřímně si řekněme to rodinný napětí... Uh, tak jsem taky četl článek od vás, že jste 20 let oslavil v jednom stavu a že lítali věci. <laughs> tak, no ne, ale je počkejte, je to, vy, je to, je, vy to, mi, je to stejný. Vy mi tímhle s tím, co mi říkáte, tak mě <laughs> konečně mě to jako uvádí do nějaké reality, protože já jsem měl jako celou dobu přípravy na ten, ten rozhovor, jsem měl jako pocit, že budu mluvit jako s někým, kdo má prostě úplně jako neuvěřitelnou kliku anebo má hmm. úplně zázračnou rodinu. Nemáte úplně normální rodinu, jo? Jenom ta rodina musí mít nějaký dispozice. Paní Kolombová nevydrží doma. Ona má to cestování v genech, takže my to máme společný. Druhou věc, kterou máme společnou, je, je nějaký pohled na svět, určitě, to je strašně důležitý. A třetí je otázka vzdělávání dětí. Takže naše děti nechodí do školy, jsou hmm. jako domškoláci, takže vlastně školu si odbývají na těch cestách a ty děti tak nějak od nás ty věci, věci převzaly a tak jako taky jsem věřil svýmu tátovi, taky jsem věřil svým mámě mm -hmm. uh, ve všem. Takže oni nám věří. Uh, ta starší Pepinka už tady sem tam řekne nějaký svůj názor, ale pro mě je důležitý, že já potom s odstupem času vidím, že na ty holky ty cesty mají vliv uh, veliký. A jaký? <clears throat> Za prvý si pamatujou možná víc než I I ta malin... z těch cest? Z těch cest. Mm -hmm. Mm -hmm. Pamatujou si. Na jednou z nich vypadne nějaký zážitek, který bych vůbec nečekal, že si budou pamatovat. A myslím si, že budou velmi tolerantní. Jo? Pro ně nejsou problém ženy, které jsou zahalený, mm -hmm. nevyděsí se z mešity, nevyděsí se z lidí, který mají prostě sapíky, protože kolem pasu, protože když jsme byli, nevím, v tom Kurdistánu a, a iráckým, uh, uh, iráckým Kurdistánu, tak ty vojenské prohlídky ty byly na denním pořádku. My jsme jich tam zažili opravdu stovky. To byly stovky, to bylo třeba 8 nebo 9 kontrol denně. A to nebyla kontrola, že vás někdo zastaví, to jsou plně ozbrojené hlídky a kluci mají prostě spoušť yes. prsty na spoušti. A, a Bylo vždycky hrozně hezký sledovat, jak ty. Za první, jsme si na to všichni zvykli, zvyknete si i na smrt. Takže se zvyknete i na ty policejní hlídky a. a a teď oni vždycky přišli k tomu autu, teď viděli tu evropskou SPZku a já jsem vždycky stáhl ty okýnka a oni tam uviděli ty děti. A pro ně to byl, pro ně to byl neuvěřitelný jakoby, uh, zážitek, pro ně to byl takový signál. Vy vlastně, když někam vezmete svoje děti, tak vlastně vezete to nejvíc, co máte. Jo. A pro ně to je signál toho, že vy jakoby, v určitý zemi nemáte uh, uh -huh. něco negativního, že tam jedete jako, jako přítel, že tu zemi chcete, chcete poznat. Takže ty děti vám jakoby otvírají uh, dveře, otvírají vám, uh, otvírají vám možnosti a mění ty vztahy, ty tulkové, kterými k těm zemím máme samozřejmě. Když jste říkal, že si hodně pamatují vaše dcery, no, no, no. předpokládám, že si pamatují i momenty, kdy se ten jako nějak relativně harmonický vztah v té rodině v tom autě překlopil do krize. Uh, do nějaké krize, nemyslím. Jako... Ano, ano, ano. Vzhledem k tomu, že paní Kolombová bude tenhle rozhovor slyš... bude monitorovat, jo? takže úplně nevím, jestli do toho chci zacházet, ale samozřejmě v Iráku to bylo, bylo to těžké. A ono to nebylo ani těžký tou zemí. Já vám třeba řeknu to, že já jsem normálně chodil po těch iráckých městech v tom Kurdistánu naprosto svobodně, šel jsem tam k Barbrovi a na té ulici jsem se nebál. Prostě jsem se nebál, šel jsem tam sám. Hmm. A pak jsem se vrátil sem do Prahy a zvali mě na nějaký rozhovor uh, do Primy na CNN. A, a já říkám, to mám kousek, tak já tam půjdu pěšky. A bylo to nevím, třeba tři týdny po tom, co jsme přijeli z toho Iráku. A šel jsem takhle po Koruní a byl zrovna večer a tam v parku prostě nějaký smažky rozebírali, kradený telefon, pak tam byla partička ožvralých lidí. a Já jsem se tam bál vlastně víc, než na té uh, hmm. ulici v tom Iráku. A, a to říkám fakt upřímně, jo. Hmm. Protože co vy tam třeba nezažijete, tak nezažijete ty partičky sfetovaných nebo vožaralých lidí, hmm. protože drogy a alkohol jsou v islámských zemích tabu. Naprosto. Takže já, když jsme potom se vraceli a projeli jsme z toho zase zpátky přes to Turecko a spali jsme v Budapešti. A já jsem zaparkoval auto před hotelem někde v centru Budapešti a slyšel jsem ty ožaralce, co tam vykřikujou. Tak já jsem každou hodinu chodil se dívat z okna, jestli máme auto v pořádku, jestli mi tam někdo necasnuje prostě s rezervama, což jsem za celou cestu v tom Kurdistánu ani v Iráku neměl. Tam Znamená, jsem že spal vy vlastně, dobře. Vy vlastně vyjíždíte jako za lepším světem. Ne za lepším světem, to určitě ne, ale uh, odmítám vnímat ty země jako titulky, jestli mi rozumíte. Hmm. Já třeba uh, pro mě hrozný překvapení teď bylo, my jsme byli v těch zemích teď za polárním kruhem a Norsko, Finsko, Švédsko, Norsko je vyhlášený, že lidi tam jsou nejšťastnější na světě, mám pocit, jo. Uh, Je to možný, ale já jsem tam zároveň viděl, že třeba určitě nejsou tak šťastní jako některý lidi v Iráku, jo. Ono se to těžko vysvětluje, ale my jako Evropani, ta, ta západní civilizace, která, tak my ztrácíme kontakt, my se strašně uzavíráme do nějaký digitální bubliny, neumíme navazovat vztahy a chybí nám taková ta soudržnost, taková ta pospolitost, která je hrozně naprosto přirozená všem těm vlastně muslimským zemím, některým víc, některým míň. Je, jako najít restauraci v Iráku bylo určitě snaží, než najít restauraci v Norsku. To, to, to 100% musím říct. Dobrou restauraci určitě. Je to, po, je po, to paradox. Po, po, po jo? mojí návštěvě Norska si jenom říkám, jestli to není tím, že tam jejich hustota je opravdu extrémně nízká. Uh, nebo to jste myslel? Ne, ne, ne. Tak, tak oni neumí žít. Jako v, de, tak. No, norové mají, myslím si, že nejvíc, nejvíc snad určitě z Evropy nebo na světě, mají nejvíc známostí na jednu noc. Protože tím, jak se neumí seznamovat, no tak se předtím musí prostě naspídovat nějakým snusem a nějakým prostě pořádně navolotovaným alkoholem a pak teprve jsou schopni tu holku voslovit, jo. Nevím, jestli to není trochu bagatelizace. No, minimálně ta bagatelizace vyrovnává ty naše titulky, ty jako... naše titulky jestli mě rozumíte, jo. rozumím. Já, já to někdy uh, schválně třeba přeženu, protože my opravdu už jsme jenom konzumenti těch titulků a děláme si názor na ty země z těch titulků. A vlastně pro mě, uh, já, když někam jdu na tu cestu, tak první věc, kterou vezmu, tak si vezmu mapu. Hmm. A vzal jsem si tu mapu toho Iráku a říkám si, tři, jaký to tam bude. A teď je to pro vás nějaký čtvereček 5x5 cm na té mapě. A upřímně nedovedete si představit nic, a jenom ty titulky, možná se podíváte na nějaký dokument, ale až do té země vědete, až s těma lidma mluvíte, až tam chodíte, až tam jíte, až tam spíte, tak tu zemi aspoň trochu poznáte. A já potom se vrátím a jdu k té stejné mapě. A ten čtvereček 5x5 má najednou 3D prostory, si mi rozumíte, jo? na úplně jednou... no, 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 to tak je. To Myslím, tak je. že to chápu. No. Takže. Můžu se jenom vrátit k výletu za polární kruh. Určitě. Jako byla to legrace? Bylo to bylo, byla, to, byla to zábava? Uh, my jsme tam jeli proto, protože uh, já mám pocit, že všichni by strašně rádi v zimě jeli ještě do větší zimy, která tady není. Mm -hmm. Znám spoustu lidí, říká, já bych čehočil v zimě do Finska nebo do Norska. A on tam ve finále nikdo nejede. Takže jsme se rozhodli, že tam pojedeme. Abyste zjistili, proč. Aby jsme, <laughs> ale, a musím říct, že. Uh, jak paní Kolombová, tak děti by se tam nejradši vrátili. Ta zima tam má úplně jiný rozměr, naprosto jiný rozměr. A musím říct, že ty zapolární oblasti Švédska, Finska a Norska, tak nejsou ani Finsko, ani Norsko, ani Švédsko. Co mě hodně překvapilo, tak je tam samozřejmě řídčí osídlení. osídlení, ale i ty místní říkali, že je vlastně hrozně složitý, aby někdo z Helsinek přijel. Nahoru na dovolenou uh, do té polární oblasti. Ve Švédsku už vůbec ne, i když tam třeba mají krásné lyžařské střediska, tak pro lidi ze Stockholmu je lepší jet lyžovat do Alp, protože to mají méně kilometrů. A v Norsku, tak i v Norsku říkali, hele, aby tady někdo uh, Nora viděl jako turistu, to oni jedou radši někam do Barcelony a, a do Portugalska. A ono, a na tom Norsku právě bylo i hezký to, jak my máme to Norsko v té kategorii, že tam všude vidíte elektromobily, tak určitě od Narviku naho, nahoru. Má elektromobil jenom starosta, ten ho tam musí mít povinně před tím magistrátem. tak by tam nikam nedojeli. No, vtipné je, že o tom mluvíte, protože no. tohle, pokud to je foceno z toho auta, který je, jste je, jeli, je, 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 tak to byl Mercedes Plug-in Hybrid. Tak, ano, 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 ano. To by mě zajímalo, proč jste si vlastně pro tuhle cestu, která asi po určitých, jako řekněme, po větrnostních podmínkách musela být někdy extrémnější, než to, co byste viděl někde ve střední Evropě. Proč jste si vybral Plug-in Hybrid? Uh, Plugin byla vlastně tak trošičku náhoda. My jsme věděli, že tam nepojedeme nějakým autem, který by tam rozvířilo veřejné mínění osmi válce a tak a, a v na, v nazvedaný offroady. Takže opravdu schodou náhod najednou byla možnost s Mercedesem vzít plug hybrid a já jsem si vlastně říkal, že to je dobře, uh -huh. že budeme tak někde na půl cesty mezi tou čistou elektromobilitou a tím klasickým autem a hlavně mě zajímalo, ten reálný život s, s, autem, částečně elektrickým v takhle extrémní oblasti. To znamená možnosti nabíjení, spotřeba, provoz toho auta a myslím si, že jsem se, pro mě to byla i velká zkušenost, uh, jako člověka, který se zajímá o ne. auta, jak to funguje v těchto těch uh, opravdu mrazivých oblastech. Proč jste vlastně zvolil tuhle tu poloviční, jako poloviční variantu? Proč jste nešel do úplného elektromobilu? To bychom nedali. To, to by nešlo prostě? Ne, to by nešlo. To by to, to, to by v zásadě vůbec nešlo. Jo. To by nešlo kvůli tomu, že prostě v těch oblastech není dostatek dobíjecích stanic? Není tam dostatek dobíjecích stanic a vy nejste úplně pánem svý cesty. Třeba tady tohleto je fotka z Lingenských Alp, kde nás uvěznili laviny asi na čtyři dny. Takže prostě jsme tam byli čtyři dny. Nedalo se odtud... Nebyli jste uh, jenom v autě. Uh, ne, ne, tady ne, to, ne, ne, to, to nebydleli jsme tady v této chatě, která je pod tím. Uh, a hezký dole ještě byla destilerie, uh, nejsevernější destilerie světa. Takže je potřeba přiznat, že jsme stroskotali na naprosto jako dobré místě, Takže ideální <laughs> místo poblíž destilerky. Uh, ten elektromobil by byl, by byl, extrém, opravdu. Jo. Ten plugin byla dobrá, dobrá varianta, která nás ani nezdržovala po té cestě s nabíjením, protože tu baterku v tom pluginu nabíjete relativně rychle. Mercedes umí rychlo nabíjení, vy tam nepotřebujete tlouct. Nesmysl, vám stačí opravdu být na té nabíječce 30 minut, 35 a máte to, co potřebujete, což znáte, máte děti čůrání, kakání, nějaký jídlo a jdeme ještě jednou čůrat, protože jednou to nestačilo. A je to 40 minut, ani nevíte. Jasně. Pokud jsem si dobře všiml, tak když jste byli v Estonsku, tak jste dobíjeli asi 27 korun za hodinu. Je to tak? No, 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 no. A jak to vychází tady, Jakoby v těch? tak drahých zemích, jako je třeba Norsko. No tam to vychází dobře, protože v Norsku kilovata, tam je všechno na elektřinu samozřejmě, hmm. tam je elektrický topení, všechny domy svítí v noci, když jsou prázdní a nemusí. Norsko má kilovatu, tuším za korunu 70 a teď tím to tam zdražili asi na 3,20, přičemž ten rozdíl mezi korunou 70 a 3,20 vláda hodlá kompenzovat hmm. všem podívejme se na naše ceny elektriky, tak jsme úplně někde jako na jiný planetě, ale tady spíš k tomu je to tak, že to, se, to je jedna věc, kterou jsem si tam uvědomil. Vy vlastně, když máte elektromobil nebo plug-in hybrid, tak vy tady v České republice, a vy jste jezdil EQSM, mm -hmm. jsem viděl, hezký zážitek, ale dostal, se, dostal se čipíky ne? od jedné elektrárenské společnosti, od druhé, abyste mohl nabíjet. Ano, ano. No, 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 no. v podstatě ano. No, tak tam jsou nějaký smlouvy, a vy na ten čip se nabíjete to buď u modrý nebo zelený, jasne, zelený jasne. prostě nebudem říkat značky, a musíte mít podepsanou smlouvu. Hmm. A pak se dostanete na cenu za kilovatu, která bude, nevím, třeba 5-6 korun. Oni hmm. to teď poměrně zdražili. Hmm. Jo. Uh, jenomže pokud se chcete pohybovat v zahraničí, tak co budete dělat? Budete volat do německých elektrárenských společností? Jasne. Ne. Máte takzvanou univerzální kartu. Hmm. Ten platební systém neřeší žádná. Evropská unie, ale řeší to ty automobilky, takže vy dostanete kartu od Mercedesu, která vám oživí nabíječky po celé Evropě, ale tím smluvním partnerem je nějaký platební systém té automobilky, který uh, a tam určitě nenabíte jako za 6 korun. Hmm. Jo. Vy máte samozřejmě možnost si vybrat, vy vidíte v aplikaci Mercedesu, za, za kolik budete nabíjet, ale pozor. Já uh, i teď tady v České republice pokud budu používat tu kartu Mercedes, a to není nic proti Mercedesu, to je jenom je taková věc na pováženou, tak já u nabíječek, pokud nepoužiju ten čip té naší elektrárenské společnosti, tak platím za kilowatu 15 korun. Při spotřebě průměrně velkého elektromobilu 25 kW na 100 km se dostáváme na 25 x 15. To si řekněme upřímně, to jezdíme levněji s dýzlem i s benzínem, jo? No, Takže ta poslední doba s tou elektromobilitou hodně za, zamávala. A, no, to zjevně, ano, a, pardon, mě jenom no, zajímalo, jestli tahle cesta, protože no, vlastně, jako váš rezervovaný přístup vůbec k elektromobilitě a k prosazování ze strany Evropský, Evropské unie je, myslím, poměrně známý a zajímalo by mě, jestli tahle zkušenost vám s tím názorem někam hnula. Nepotvrdila ho, jo? Já nemám... To, to, Takhle, já nemám nic proti elektromobilu, ten plugin fungoval výborně, ale každou věc, kterou prosazujeme násilím a pak řekneme, že to vyřeší neviditelná ruka trhu, je asi to stejný, jako když Rusko obsadí Donbas a, a, a pak tam vyhlásí demokratické volby. Jo. Hmm. Neviditelná ruka trhu nemůže přece na jednou zázrakem spravit něco, co my před tím násilím zmačkáme do, do, do ruličky. Mimochodem, to Norsko, který říká, že bude jednou mít jenom samý elektromobily, no tak je mít nebude, protože že bude muset vyhlásit výjimky právě tady na tyhle ty oblasti. Ty lidi si tam elektromobil nekoupí, protože to auto se tam nehodí, to auto nebude schopný zvládat ten provoz. Ani ta infrastruktura těch nabíječek tam není taková. A ještě jedna věc, a to právě když už to Norsko pomlouváme, teda, tak ještě poslední hřebíček do rakve. A oni se chlubí, že mají jako naprosto jako největší flotilu elektromobilů, ale kdyby jim někdo udělal audit jejich globální dopravy a započítal tam všechny lodě v přístavech hmm. a sněžní skútry, tak si myslím, že by ten jejich CO2 mix a ta CO2 stopa, o který se mluví, se teda ale sakra zvětšila. Mám pro vás jedno video, protože před časem 2. února byl tady v DVTV Jan Staněk, on si říká elektrodet. Ano, a elektroauta velice upřímně hájí a říkal i tohle. Elektromobilita je globální megatrend, který v zásadě přišel do velké míry z Číny. Velkým hybatelem je samozřejmě Elon Musk s Teslou. A oni vlastně vyburcovali ten, ten automobilový trh, kdy a to je větší než Evropská unie. A ještě globální megatrend je, že si vlastně nějaká mezinárodní nebo globální střední třída uvědomuje, že to, co říkají vědci a Gréta, je postaveno na faktech. Nemá pravdu? Není to náhodou prostě bez ohledu na to, že jsou prostě nějakým způsobem některé věci dotovány, že nějakým způsobem je mluveno, jak jste říkalo, neviditelné ruce trhu a tak dále. Není to prostě následování trendu? Ne, proč ne? Ne, ne, tak jako Čína možná má masivní elektromobilitu, ale kde? V Šanghaji a v Pekingu, ve velkých městech. Ta elektromobilita tam byla řízena rukou trhu. A to z jednoho prostého důvodu, protože když jste si chtěli zaregistrovat v Pekingu nebo v Šanghaji auto, tak jste, mě, tak jste měl dvě varianty. Buď si koupit normální auto, a v Šangai, a teď možná vyměním jak ty, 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 ty pozice těch měst. Ale v jednom městě se o registrační značky hrála loterie, mm -hmm. protože každý měsíc se mohl zaregistrovat jenom určitý počet aut, a v druhým byly aukce na registrační značky. Takže vy jste si koupil plácnu, obyčejný auto, benzínový, a v jednom městě jste každý měsíc čekal, jestli zrovna ta vaše vytahne z loterie, anebo jste šel do aukce a tu registrační značku jste si koupil za dražší peníze, než za který jste si koupil to auto. Když jste si koupil elektromobil, tak jste registrační značku dostal hned. Hmm. Takže to je ta neviditelná trha ruku. Teda neviditelná... To <laughs> jsem se zapletl. Pardon, ruka ale to, trhu. Na, to, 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 jak to popisujete, to není ani jedno, protože no, ani jedna z těch věcí není neviditelná no, no, ruka ale, trhu. ale minimálně ty lidi měli nějakou možnost se rozhodnout. Hmm. Jo? A, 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 a Takže my si neuvědomujeme jednu věc, že elektromobilita je možná globální megatrend, já bych to tak nenazval, ale bude kopat obrovský příkopy mezi venkovem a městem, protože prostě elektromobil je věc, která je do města, venkov to až tak moc potřebovat nebude, ale co už kopete, je obrovský sociální příkop mezi bohatou a chudou vrstvou obyvatel. A to je pro, kvůli těm dotova, cena, dotovaným? Ne, vlastně. je to cena elektromobilu. Vy si nekoupíte elektromobil pod půl milionu korun. To prostě nejde. Hmm. A lidi... V speciálně u nás, ale já nevím, v Maďarsku, v Polsku, jako tam, když si vzpomeňme na to, že se kupoval nej, nejprodávanější auta, prostě byly kolem 250-300 tisíc korun, za to elektromobil nekoupíte. Pardon, na druhou stranu dá se k tomu říct, že pokud těch elektromobilů se bude vyvíjet víc? a vyrábět víc, tak hmm. by cena mohla klesat. Ne, ví, no, cena litia nám stoupá, cena elektřiny nám stoupá, jo, takže uh, tady je jedna věc, uh, já teď j, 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 je to a není to ani globální megatrend. Tesla možná jako chytila nějakou vlnu, ale Tesla, kdyby neměla dotační programy, ta automobilka v Evropě, ale i jinde ve světě, kde se na elektromobily přispívá, tak by ta její tržní pozice byla taky někde jinde. Málo kdo ví, že Tesla dělá docela slušnou část svého obchodu na emisních povolenkách. No, to myslím, že to bude určitě skoro 2 miliardy dolarů ročně, který prostě získá jenom na emisních povolenkách, který vodní kupují ostatní automobilky, protože nejsou schopní vyrábět určitý procento elektrických aut. A další věc je ta, že elektromobilita naprosto zásadně a výrazně ohrožuje kvalitu auta jako produktu, jako takového. Protože nám tady dneska vzniká spousta takových jako rychlejch automobilek, který mají pocit a předvedou nějaký auto a řeknou, že za tři roky ho budeme vyrábět a bude to naprosto geniální a ujede to nesmysl a bude to úplně špičkový. Ale Ono to není jenom o tom, že to auto má elektrický pohon. Ono musí mít taky nějakou řemeslnou kvalitu. Hmm. A na to se zapomíná. A já auto nehodnoťme teď, uh, že si ho koupím a budu s ním půl roku jezdit a ono bude fungovat. Já se budu ptát za pět let, jak na tomto auto je. Hmm. A podívejme se na tyfové testy. Teď vlastně vyšlo hodnocení první velký elektromobilů a Tesla Model S ve stáří 2 až tři roky uh, byla vyhodnocena na 126. místě kvalitním, což není úplně, myslím, že spousta dáčí byla přední a zhruba 12% tesel končí s nějakou závadou na stanici technické kontroly, to znamená, neprojde technickou. mám poslední otázku. Kdo rozhodne, kam příště pojedete? Vaše dcery? Nebo vy? Uh, vaše, situ vaše paní? Ne, všichni dohromady a situace. Jo. Uh, všichni dohromady jste čtyři. Ano, jsme čtyři a situace je, je pátá. Jako jo, to je nev nevyspytatelné věci. Takže když vám řeknu, že jestli teď v létě pojedeme do Iránu, anebo do Tanzánie, anebo do Maroka, jsou naprosto tři rovnocené situace. A kdybyste se mě zeptal, jakým autem ta pojedeme, tak to taky nevím. Pořád ještě. Prostě sbíráme informace, víme, že, víme, že odjedeme, ale kam, to nevím. A, protože, a no to tak trošku vím, protože nejlepší plán je nemít plán. Tak držím palce. Děkuji za pozvání. Mějte se hezky, díky za rozhovor. Já děkuji.